Je to velký šaman, vůdce téhle party. Savec, který má plán. Pan McMahon. Jo! Tohle je král jezdců na velkých vlnách, pouze 15-metrové a vyšší. Pro něj je to jen zvlněná voda, protože on si ji podá. Představuji vám Huntra! Dívejte, Paige! Tohle je nejlepší surfařka na světové scéně. Její obratnost a odvaha nezná mezí. Je krásná, nebojácná a vášnivě jezdí. Potlesk pro tu jednu jedinou Paige! Taky Hank Fight má policajta. I žraloci a kosatky se snadno loví, když pohlédnou do očí Funebrákovi. To je Funebrák. On je tvrdý, tvrdší, nejtvrdší. Žije rychle, surfuje rychle, nelítostně. Bláznivě neděsí, říkejte mu Jack.